Valonské odpadky hledají si místo. Ale co Valdhansko, to zní dost blízko. Tohle není naše, máme z toho zmatek. Valonský či Valdhanský, kam vám odpad utek? Evropský soud rozhodl jasně, směrnice musí platit přísně. Odpady jsou zbožím, tak to běží. Valdhanský odpad nesmí být bržděn. Belgie soud se zastal, absolutní zákaz, ten cestou není. Ale odpad vzít nemusí, pokud nebezpečí hrozí, nebo kapacita nestačí. Evropský soud rozhodl jasně, směrnice musí platit přísně. Odpady jsou zbožím, tak to běží, pohyb odpadu nesmí být bržděn. Evropský soud rozhodl jasně, směrnice musí platit přísně. Odpady jsou zbožím, tak to běží, pohyb odpadu nesmí být bržděn. Soudní dvůr rozsudek zvučí, rozdíly v odpadech nelze ignorovat. Každý region má své limity a přírodu chránit musíme jasně. Belgii zůstalo pár výher, ale celkově soud byl přísný. Odpady mohou téct si dál, pokud to neohrožuje prostředí životní. Evropský soud rozhodl jasně, směrnice musí platit přísně. Odpady jsou zbožím, tak to běží, pohyb odpadu nesmí být bržděn. A tak se rozhodlo, jak to zní, směrnice stále v platnosti. Odpady nesmí být omezeny, pokud to není nebezpečné, to je pravda, víš. Valonské odpadky hledají si místo, ale co Valdhansko, to zní dost blízko. Tohle není naše, máme z toho zmetek. Valonský či Valdhanský, Valonský či Valdhanský, Valonský či Valdhanský, Valonský či